Jak vytvořit takovýto efekt? Pojď se na to mrknout. Natoč video, ve kterém ukazuješ do vzduchu a za něj přidej video kouře. Video s kouřem zkrať, ať není příliš dlouhé, a potom na dolní liště najdi ikonku překrytí a podsuň ho jako překrytí pod hlavní video. Nemusíš podsouvat pod celé video, stačí jen tak z poloviny. Video s kouřem si kliknutím označ, na dolní liště klikni na spojení a potom na filtr. Přes fajfku se vrať zpět a pohybem prsty po obrazovce můžeš kouř posunovat kam potřebuješ. Na dolní liště najdi ikonku maska a vyber maska kruh. Potažením za dvojitou šipku rozostříš okraje, potažením za jednoduché šipky zvětšuješ nebo zmenšuješ kruh. Jakmile máš umístěný kouř kam potřebuješ, přes šipky se vrať zpět a na hlavní liště klikni na text, přidat text a přidej svůj text. Pohybem prsty po obrazovce text umísti na své místo a potažením zkrať délku textového pásu. Přes šipku se vrať zpět a rozklikni si překrytí. Nakonec ještě uprav začátek videa s kouřem, aby začínal tam, kde končí text. A pokud nevíš, kde získat video s kouřem, koukni do popisku.